Ahoj, měli byste vědět, že dnes k vám narozeniny. Ale to není to hlavní, proč točím tohle video. To hlavní je, že vám chci oznámit něco důležitého a konečně přišel ten správný čas. A díky vám vím, že v životě není nic nemožný. A ta moje cesta, respektive ta naše společná cesta, je neuvěřitelná a já myslím, že by měla pokračovat. Takže i přesto, že můj rozum říká zcela hlasitý a jasný ne, tak srdci prostě neporučíš. Takže 22.2. roku 2020 odehrajeme s mojí kapelou náš životní koncert tady v pražské O2 aréně. I přesto, že vím, že se jedná o trochu nepokorný krok, tak prostě sny se mají plnit a žijeme jenom jednou, ne? A já teď budu žít rok s heslem směr O2 aréna a jestli můžu mít nějaký přání k těm narozeninám, tak bych si přál, abyste na té cestě byli se mnou. Doufám, že se tady spolu za rok ztratíme společně. Těším se na vás. Mějte se fajn.